Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Zdravím vás všechny, kteří jste se připojili na tento webinář. Já se jmenuji Miloš Mlčoch, jsem pracovníkem Národního pedagogického institutu České republiky a dnes vám představím téma revize rámcového vzdělávacího programu se zaměřením na gymnázia, střední odborné školy a střední odborná učiliště. Budu hovořit víceméně nejprve obecněji, jak se revize připravovaly, jak probíhají a tak dále. A v té druhé části už budou konkrétní témata. Zaměříme se spolu na očekávané výstupy, dnes nověji očekávané výsledky učení a potom na jejich konkretizace, což je novinka, a potom také na další záležitosti. Takže řekneme si na úvod k těm revizím, proč vlastně revize teď budou nastávat, co se vlastně připravuje, co se děje. Takže když to trošku zkrátím, zjednuším, tak víte, že v roce 2005 byl vlastně uveden do provozu v uvozovkách, tedy RVP pro základní školy. V roce 2008 byl tedy spuštěn RVP pro gymnázia a pak v souvislosti nebo v návaznosti to byly RVP pro střední odborné školy a střední odborná učiliště. Takže už je to v podstatě 12 let od té revize RVP, což je poměrně dlouhá doba v jistém smyslu. Další věc, že to kurikulum se zpočátku prosazovalo poměrně těžce, jak si mnozí z vás určitě vzpomínáte, a ty příčiny, ty známe asi všichni dobře, v čem byly ty problémy. Samozřejmě problémy jsou, ať už to byly problémy, otázky příprava, koncepce nebo finance a tak dále. A další věc byly problémy, které se týkaly třeba tvorby školních vzdělávacích programů. Učitelé na to nebyli úplně připraveni. A teď už je doba jiná. Teď už jsme v situaci, kdy máme za sebou to první velkou změnu, tedy zavedení toho prvního kurikula. A teď jsme tedy v situaci, kdy uplynulo nějakých 15, respektive 12 let a chceme, je tedy požadavek ministerstva školství, aby vlastně došlo k té revizi kurikula. Proč to vlastně nastává? Když to řekneme zjednodušeně, tak samozřejmě náš obor se vyvíjí. Jednak se vyvíjí český jazyk a literatura, jednak se vyvíjí samozřejmě didaktika oboru jako jední disciplína. Kromě toho jsou tedy připraveny, proběhly pedagogické výzkumy nejrůznějšího typu a tak dále. A z toho všeho se vychází při tvorbě kurikula. Kromě toho samozřejmě se autoři kurikula poměrně významně zabývají a studují kurikula, řekněme, úspěšných zahraničních zemí. Například hodně se sledovalo kurikulum Finska, kurikulum například provincie Ontario v Kanadě, ale i třeba německé, anglické kurikulum, kurikulum slovenské a i kurikula třeba některých asijských úspěšných zemí. A to je tady, řekněme, takový ten úvod, který jsem považoval za nutné, abych to tady zdůraznil. Teď vás seznámím s tím, obecně tedy, kdo revize připravuje. Jak už jsem říkal, vlastně zadavatelem je ministerstvo školství a původně na revizích začal pracovat Národní ústav pro vzdělávání, který se vlastně od 1. ledna tohoto roku sloučil s Národním institutem dalšího vzdělávání a vznikl tedy zmíněný Národní pedagogický institut České republiky. A navazujeme tedy na tu předchozí činnost a pokračujeme v těch revizích dále. Víte možná, že revize byly pozastaveny. Je to v souladu s činností pracovní skupiny Strategie 2030+, ale na druhé straně ta práce na některých těch výstupech pokračuje, takže my na těch revizích pracujeme neoficiálně dál, spíš došlo k pozastavení těch jakoby spouštěcích mechanismů a tak dále. Rád bych tady zdůraznil a podotkl, že Národní pedagogický institut je ve stálém kontaktu s vyučujícími, ať už jsou to různé semináře, odborné panely, konference, ale i takové praktické podněty rádi přijímáme. Pro vaši informaci, samozřejmě my tady jsme uveřejnili podkladové studie, k tomu se ještě dostaneme a učitelé mohli a mohou, vyučující mohli a mohou tyto podkladové studie připomínkovat. Jenom upřesním, že ta podkladová studie byla zveřejněna zatím de facto pro základní školy,
A ta oblast střední školy je víceméně v přípravě, ale ta témata, která mám rozpracována, s těmi vás právě dneska chci seznámit. Tady ještě mám poznámku, že samozřejmě my pracujeme také v těsné úzké součinnosti s Českou školní inspekcí, která u nás vlastně provádí šetření PISA, PIRLS, TIMSS a další. Jsou to mezinárodní šetření, která jistě všichni znáte. Z čeho vycházíme? To je to, o čem jsem už naznačil tady krátce. Takže my jsme s kolegou Koubkem, Petr Koubek a já jsme připravili dvě podkladové studie. Petr Koubek zpracoval oblast literární výchovy a já jsem pracoval tady na komunikační, slohové a jazykové výchově. A vlastně cílem těch podkladových studií bylo jednak monitorovat stávající stav, jednak kurikula, ale také společnosti, to je ten druhý bod, že vlastně samozřejmě společnost se mění a z toho je potřeba vycházet, protože lidé, kteří se mají uplatnit ve společnosti, tak požadavky na ně se také mění. Z toho by mělo vyplynout i to, že se budou měnit právě do jisté míry, samozřejmě v omezené podobě se budou modifikovat, popřípadě měnit, formulovat ty výstupy nově. A podíváme se dál. Je třeba vlastně předložit ten návrh tak, aby vlastně ten návrh obsahoval všechno potřebné, co kurikulum vyžaduje, včetně tedy těch konceptních změn, včetně těch nových formulovaných očekávaných výsledků učení. A mimo to tam budou i požadované způsoby hodnocení a popis hlavních učebních činností. Novinka bude, že ten rámci vzdělávací program bude mít de facto část víceméně závaznou a část jaksi podpůrnou. V té podpůrné části, kterou můžeme pracovně nazvat metodická podpora, budou například takzvané referenční úlohy, o kterých budu mluvit na webináři někdy počátkem května. My jsme také zpracovali v té přípravné fázi takzvanou SVOT analýzu, kde jsme víceméně analyzovali ten současný stav, ale pokud znáte SVOT analýzu, tak víte, z čeho vychází, za chviličku vám ji tady ukážu, co jsme tam vlastně řešili, jaká témata, s ním vás seznámím. A jenom vlastně, to už jsem říkal, že máte na internetu tu aktuální verzi podkladových studií pro základní školy a ta podkladová studie pro střední školy je v přípravě. Dále, když budu hovořit o revizích, tak kdo trošku sledujeme obecně, co se ve školství děje, popřípadě v našem oboru, tak známe některé významné kroky nebo známe organizace, které působí aktivně už dlouhodobě na tomto fóru. Víte, že Jiří Kostečka už v roce 2002 inicioval výzvu k otevření výuky literární výchovy a českého jazyka, pragmatice a zejména tvořivosti žáků. A potom Kostečka stál také u zrodu Asociace češtinářů, což je dodnes fungující aktivní platforma, kterou v počátcích podpořili také odborníci z kruhu v okruhu časopisu Český jazyk a literatura. Asociace samozřejmě pracuje s nejnovějšími odbornými trendy, podporuje učitele a pomáhá jim metodicky a pomáhá jim sledovat nové trendy v oboru. Další významná organizace je Společnost učitelů českého jazyka a literatury. Možná jste mnozí členy těchto organizací. Ta vznikla v roce 2011-12 v návaznosti na aktivitu kolegyně Veroniky Valíkové Vraťme maturitu do škol. A hlavním cílem společnosti je zvýšení prestiže učitelů českého jazyka, ale jsou to další a další aktivity a cíle, která tahle ta společnost vlastně vyvíjí. A pak známe všichni ještě SKAV, tedy SKAV, Stálá konference asociací ve vzdělávání, což je zase širší platforma, která podporuje progresivní změny ve vzdělávání a snaží se tedy o jakousi výměnu názorů mezi pedagogickými iniciativami, různými subjekty, neziskovým sektorem, státem a tak dále. Teď už se dostaneme k takové věci, spíše zaměříme se na tu odbornou záležitost, takže můžeme si říct, pokusím se vás seznámit v následujících slidech s některými výsledky pedagogických výzkumů, popřípadě ještě konkrétně s oborovou didaktikou. Tady některé věci už jsou
starší, ale některé jsou velice podstatné, takže je tady musím zmínit. Ale co je tady velice podstatná věc, tak prvním vlastně u nás v České republice autorem, který začal vlastně pokud jde o předmět český jazyk, se zaměřím na tu jazykovou a komunikační složku, tak profesor Karel Šebesta vydal už v roce 1999 publikaci Od jazyka ke komunikaci, kde vlastně představil zahraniční trendy, zahraniční modely didaktice jazyka. A ty vlastně uvedl do našeho prostředí. On sem vlastně přinesl pojem pedagogická lingvistika a další záležitosti, které souvisí s procesem učení, vyučování a tak dále. Byl zde také vymezen pojem komunikační kompetence, který je charakterizován jako soubor, cituji, všech mentálních předpokladů, které člověka činí schopným komunikovat. Samozřejmě je to na první pohled jednoduchá myšlenka, ale v praxi to sebou vlastně nese spoustu dalších souvisejících faktorů. Posuneme se dál. Mám tady zmínku o tom, že samozřejmě pod tímto koncepčním zastřešením jsou i dnes rozvíjena témata, ať už to je třeba osvojování a vývoj jazykové a komunikační kompetence žáků, čeština jako první jazyk v předškolním věku, čeština mládeže ve školním věku, komunikační kompetence vybraných komunit. U nás je to aktuálně třeba, jsou to komunity třeba romských žáků, romských studentů. A pan profesor Šebesta také jako jeden z prvních našich autorů se zabýval například problematikou naslouchání v komunikaci, která se u nás dříve víceméně opomíjela. Z dalších výzkumů tady přiblížím oblast komunikování v určitém prostředí. Tady ten tým těch tří autorů uvedených napsal publikaci Komunikace ve školní třídě a zde je prezentována koncepce dialogického vyučování jako model pedagogické komunikace. Autoři zde přibližují vlastně způsoby, možnosti, techniky, které by učitelům vlastně měly pomáhat při práci, aby se k tomuto modelu v praxi přibližovali, aby to v praxi byli schopni realizovat. Ještě tady zmíním jednu publikaci v této oblasti. Kolektiv ostravských autorek pod vedením paní docentky Höfflerové vydal publikaci Principy a cesty školní výuky českého jazyka. Je to zaměřeno více na oblast základního školství, ale dá se to zobecnit mnohé věci z toho i pro vlastní výuku na střední škole. Tady ta témata vidíte před sebou, co autorky zpracovávaly v této publikaci. A dále se tedy budu zmiňovat o tom, jak třeba některá vysokoškolská pracoviště reagovala na ten vývoj. Tak zmíním tady publikaci Milana Poláka, didaktika z Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, který tady vydal didaktiku českého jazyka. Zase zdůrazním, je to zejména tady pro základní školy, zase opakují mnohé z toho, je ovšem platné i pro školy střední. V poslední době se klade velký důraz, to se týká základních středních škol, na to, aby se ve výuce různých předmětů, ale tedy i českého jazyka literatury, efektivně využívaly prostředky moderní elektronické komunikace a jednak jde o různé výzkumy, ale jde potom o konkrétní praktické třeba manuály, pomůcky, programy, počítačové a jiné, které vlastně umožňují tady ten požadavek v praxi naplňovat. Mám tady uvedeny některé z autorů, kteří se tím zabývali a i nadále zabývají. Potom bych rád tady zmínil věc, která už nás zase zajímá konkrétně, to znamená, když to řeknu obecně nebo zjednoduším, tak učitel češtiny vlastně by měl pracovat s nějakou didaktikou, tak co máme jako učitele na středních školách k dispozici? Víte, že už koncem 90. let a pokračuje to dále, vychází reedice, publikace profesorky Čechové a profesora Stýblíka, je nazvaná Čeština a její vyučování a je to tedy didaktika pro učitele základních i středních škol a pro studenty učitelství. Tuto učebnici, když ji prolistujeme, podíváme se na tu koncepci, tak ji můžeme chápat jako určitý kompromis mezi tradičním pojetím výuky češtiny, teď hovořím zejména o té jazykové a komunikační oblasti, a tím vlastně těmi novými směry, to znamená těmi moderními směry, které už více akcentují tu oblast komunikace,
nebo se zaměřují na práci s textem, práci s vyhledáváním informací, třeba upřednostňují třeba konstruktivistické metody a využívají induktivní metody při práci s textem a podobně. Takže tahle ta publikace už pracuje i s těmi moderními trendy, ale na druhé straně ještě poměrně výrazně vychází z těch klasických tradičních koncepcí, které známe už z nějakých 60. 70. let 20. století. A pak bych tady rád zmínil jednu publikaci, kterou možná znáte, je poměrně aktuální, vyšla před 5 lety. Robert Čapek vydal moderní didaktiku. Je to podtitul knížky, je lexikon, knihy poměrně objemné, a lexikon výukových a hodnotících metod. A v této publikaci můžeme najít poměrně uživatelsky přitažlivě a určitě kvalitně zpracovaný přehled moderních forem, metod, které můžeme uplatňovat ve výuce. Robert Čapek to neadresoval vyučujícím konkrétních předmětů, ale je to, jsou tam vlastně ty metody určené vyučujícím všech různých předmětů, ale jsou tam právě i konkrétní příklady, které může využít češtinář, které může využít dějepisář a tak dále, tak dále. Z těch metod například, co jsem se na tu publikaci díval, tak jsou tam třeba brainstormingové metody, činnostní učení, dramatizace, inscenační metody, tady mám překlep, omlouvám se, tvůrčí psaní, metody RWCT a další. Jsou tam ukázky pracovních listů, her a podobně. Takže podle mého názoru tahle ta publikace je poměrně i praktickou dobrou pomůckou pro učitele, ať už je to učitel začínající nebo učitel zkušený. Já tady mám 2-3 slajdy, které, jo, tak na ukázku, to je obálka té publikace, a pak tady mám ještě, jo, na ukázečku, je tady například taková zajímavost, autor to nazval morfologická matice, teď to nebudem tady společně probírat, budete mít materiál k dispozici, takže se na to potom můžete podívat podrobněji. Takže je tam spousta takových různých příkladů, jak se dá s různými věcmi pracovat na konkrétních jevech. A pak tady mám ještě jednu ukázku. No jo, tak zase je tady ukázka třeba komiksu a jsou k tomu nějaké úkoly, cvičení a podobně. Nebo jak pracovat s těmito věcmi. Je tam spousta různých forem a metod, které skutečně mě zaujaly. Ta publikace je velice jako sofistikovaně připravovaná a myslím, že může učitelům hodně pomáhat. Potom se tady jenom zmíním víceméně jako okrajově. Dostala se ke mně publikace, našel jsem si publikaci kolegy Václava Výšky z Hradce Králové, který napsal jako spousta dalších kolegů studijní oporu, víceméně je to určeno pro studenty na vysokých školách, potažmo pro učitele potom na středních nebo základních školách. A on tady mimo jiné stručně třeba uvádí historii didaktiky, provází některými moderními metodami, nebo se zabývá otázkou didaktických her. Ale když srovnáme tyhle dvě publikace, tak ta první publikace toho Čapka je víceméně taková reprezentativní, plošná. A tady ty publikace, jak zpracoval kolega Výška, jak už jsem říkal, takových různých skript je velké množství, tak si vlastně uživatel vybírá, jo, s ohledem na třeba i typy metod, na to, co ta knížka konkrétně obsahuje. A pak se zmíním o tom, když jsme tedy v oblasti pro učňovské školství, tady je zase možná problém, určitě tomu možná se mnou budete někteří souhlasit, že není moc třeba velký výběr učebnic v této oblasti, které by byly k dispozici. Na základních školách je ten výběr učebnic větší a tady, pokud by ty učebnice, pokud bychom měli sledovat, zda naplňují současné výstupy RVP, tak tomu tak nevždy je, jak ještě za chvilku uvidíme. Třeba ta knížka, kterou vydali už v 90. letech Ondřej Hausenblas, Ludmila Zimová a Otakar Malíš, tak to je příklad poměrně stručné učebnice, ale učebnice je založená už tak, že dochází tady k integraci jednotlivých složek našeho předmětu, chceme-li tedy jazykové, komunikační, slohové a literární části. A jsou tady určité autentické texty, které by dneska už byla potřeba aktualizovat, a k dispozici je také cvičebnice. Ta knížka, jak už jsem zmínil, je velice stručná, ale je čtivá, není moc složitá a podle mě taky splňuje požadavek přiměřenosti.
protože nevím, zda se mnou všichni souhlasíte, ale já zpracovávám i posudky na učebnice a není to dojem, prostě podle mého názoru, který mohu doložit různými tvrzeními nebo různými argumenty, tak mnoho učebnic je prostě terminologicky přetížených. Ono se týká jednak základních škol, ale týká se to například i učebnic pro školy střední. Z těch aktuálních učebnic právě teď se pokusím některé představit. Vy určitě znáte. V podstatě já tady uvedu dvě hlavní nebo dvě takové v podstatě nejvíce používané. Používají se i další samozřejmě. Asi nejvíce se třeba na gymnáziích využívá učebnice nakladatelství Fraus, po případě Didaktis a spousta dalších, některé další. A když jsem srovnával tyto učebnice, tak jsem dospěl k určitým postřehům. Nejsou to žádné závěry, ani mě teď nějak nepřísluší, nebo nechci ty učebnice nějak podrobně hodnotit, ale víceméně tady se pokusím naťuknout některé věci a nějak si je zkusíme srovnat. Když se podíváme na tu učebnici i Frause, v různých, tam vlastně jsem zaznamenal poměrně předimenzovaný obsah té učebnice a je tam nadměrné množství, podle mého názoru, odborné terminologie. Oproti tomu ten Didaktis, tam si myslím, že ten rozsah i obsah je přiměřenější té cílové skupině. To znamená studentům střední školy. A pak už jsem tedy se zaměřil konkrétně na to, že jsem srovnával obě ty typy učebnic, oba ty typy učebnic se zaměřím na oblast komunikace. Takže tady vlastně, když se podíváme na tu učebnici Fraus, nazvanou Mluvnice, komunikace a sloh, tak tady vlastně, když jsme se zaměřili na tu oblast té komunikace a text, tak v této oblasti je věnováno 44 stran. Jsou tam výklady, příklady a ukázky. A pak je tady další oblast, která s tím souvisí, s komunikací samozřejmě, a je to kapitola, nebo lépe řečeno část, nazvaná sloh, stylistika v závorce tam mají, a je to v podstatě tradiční funkční stylistika. A když to řeknu rozsahově, té tradiční stylistice je zde věnováno 75 stran. A pak je tam další oblast, práce s informacemi a textem, a této oblasti je věnováno 14 stran. Navíc jsou zde uvedeny všestranné jazykové rozbory, což by bylo lidově řečeno prima, ale je to teda na 13 stranách, ale musím zdůraznit, že to pojetí rozboru je tady zastaralé. Rozbory totiž nevycházejí z komunikačních principů, ale jsou založeny tradičně, tedy na jazykových rovinách. Je to tam velice jako systematicky a schematicky udělané. Výběr textů nemusí být špatný rozhodně, ale ten princip už neodpovídá současným požadavkům. Když se podíváme na tu učebnici Didaktis, tak tam na rozdíl od Frause Didaktis rozděluje ty učebnice podle ročníků, to asi znáte, zase tady mám překlep, omlouvám se. Učebnice pro, konkrétně o komunikaci je tam ta učebnice jakoby jeden sešit a má tedy v prvním ročníku 52 stran, což je srovnatelné s těmi 44 stranami, ale pozor, jsme u jednoho ročníku. Že? Takže je to samozřejmě potom obsáhlejší v tom Didaktisu celkově. A když jsem se na to dobře díval, tak jsou zde také výkladová témata, ale je tam veliké množství praktických komunikačních forem a metod. Navíc je to děláno na takové hodně výrazné grafické barevné bázi, což se mě zdá a jeví jako přitažlivé pro studenty. A navíc je tam ještě výcviková část, kde jsou ty komunikační dovednosti, kde jsou konkrétní příklady, třeba jak spolu mluvíme, proč si někdy nerozumíme, jak pracovat s pocity druhých, jak se nehádat a další a další. Tak toto jsem skutečně musel ocenit, protože zejména v porovnání s tím Frausem je tato učebnice už hodně dál. Je to tady otázka přístupu. Možná ne každý se mnou bude souhlasit, ale když to řeknu stručně, tak ta učebnice Didaktisu skutečně naplňuje požadavky a principy komunikační výchovy. Vycházíme z toho, že skutečně nechceme jít k jazyku, ale jdeme od komunikace k jazyku. To je ten rozdíl. Už jsem to tady naznačil,
Já osobně bych apeloval, a nejsem sám, na to, že mnohé učebnice jsou předimenzované. Netýká se to pouze našeho předmětu nebo oboru. Viděl jsem učebnice přírodopisů, zeměpisů, dějepisů a dalších předmětů a skutečně mnohé z učebnic jsou předimenzované. Když si uvědomíme, kolik mají žáci vyučovacích hodin, kolik mají doma času na přípravu, kolik času chtějí nebo věnují třeba svým zájmům, zálibám, kroužkům a podobně, tak ty učebnice jsou skutečně hodně předimenzované. Je to patrné právě například v těch učebnicích Fraus. Myslíme si, že méně znamená více. K tomu se ještě dostaneme. Ministerstvo školství apeluje na rozsáhlé redukce obsahu učiva. Ty se ale budou týkat zejména tedy základních škol. K tomu, jak to bude na středních školách, se ještě za chvíličku dostaneme. Obecně řečeno, například v literární výchově je třeba snížit tu faktografickou složku učiva. Zase zdůrazňuji zejména na základních školách a například na středních školách pro nematuritní obory. Potom další oblast, kterou jsem už naznačil, tak je to otázka, teď se zaměřím v tom dalším výkladu zejména tady na tu jazykovou oblast učiva, popřípadě komunikační, tak pokud je o to jazykové učivo, tak tady vlastně ty redukce jsou tedy systematicky zpracovány a už navrženy pro základní školu. Jsou tedy dostupné, já ještě v závěru vám k tomu něco řeknu, je to podkladová studie, kterou najdete na stránkách, které budou uvedeny v závěru mé prezentace. A pokud byste to hledali, tak je to tam vpravo nahoře, je tam ještě NUV, jako ten bývalý Národní ústav pro vzdělávání, a tam už se těm studiím jednoduše doklikáte. Jsou tam revize a podkladové studie. Tam jsou tedy ty obě studie, které se týkají našeho oboru, ale zdůrazňuji, že jsou tedy obě pro základní školy. A já vám tady se pokusím trošku přiblížit tu situaci i potom na středních školách. Takže na středních školách, jak už jsem naznačil, a zvláště na gymnáziích, nebudou ty redukce učiva tak výrazné jako na základních školách. Některé jevy budou nově přesunuty z těch základních škol na gymnázia, některé jevy se doporučují učit pouze výběrově, například neklasifikovat nebo podobně. Pokud je o příklady, tak když si vezmeme třeba takové přechodníky, které respektujeme samozřejmě jako naprosto legitimní morfologické tvary, nicméně v reálné komunikaci se ty přechodníky užívají velice málo. Samozřejmě, když žák nebo student čte knížky, čte beletry, setká se s nimi, ale student, který je trošku sečtělý, má tu praxi, tak pochopí přechodník z kontextu, jo, může se zeptat učitele nebo učitel mu sám řekne, jak je to s určitými tvary, máme přechodník přítomný, minulý, dokonce budoucí a tak dále, ale to všechno se dá řešit bez známkování, bez zkoušení. Jenom si to osvěžme, přechodníky dosud se vyučují na základní škole a stejně tak se učí třeba, tady máme níže uvedeno třeba v 7. třídě, kde jsem nedávno ještě učil před několika lety, tak v učebnicích 7. třídy se vyučuje zájmeno týž a jenž. V těch učebnicích jsou paradigmata, tady ty vzory, a vyučující to může požadovat. A zase každý učitel učí jinak, a i když to není rozhodně dobrá metoda, tak jsou vyučující, kteří třeba zadají to skloňování a udají z toho známku. Ale když se zeptáte, nebo zeptáme se, já jsem to několikrát udělal v nějakém kruhu přátel nebo odborníků, jaký je první pád množného čísla od zájmena jenž, tak ta odpověď zdaleka jako není vždycky dobrá. Když to řeknu natvrdo, tak to málo kdo ví, že? Takže to je problém, který tady třeba je, a těch problémů je více. Podobné je to s tím zájmenem týž, to se skutečně málo užívá a ten žák to krásně pochopí z kontextu, že tam není problém. Potom tady máme další témata, která jsou k úvaze, že je nutné učit na střední škole všude nadbytnou skladbu, valenční syntax. To už je věc výběru. Jo? Já si myslím, že určitě vyučující na gymnáziu může učit valenční syntax, pokud to uzná za vhodné, ale učit valenční syntax na třeba učilišti to asi nemá smysl, ono se to asi ani moc neděje v praxi samozřejmě, ale abychom si vyjasnili některé ty jevy a situace. Tak pokud je
o tu oblast té návaznosti mezi těmi základními a středními školami, což vlastně už by vás mohlo zajímat konkrétně, tak jde o to, že například my jsme tedy vymezili určitá témata, které vlastně navrhujeme, aby se tedy vypouštěli z učiva základních škol, popřípadě se přesouvali, tak tady máme jejich přehled. Já už jsem něco zmínil, nebudu tady všechno číst, můžete se na to podívat sami na chviličku. Dole vidíte, že tam je i ta skladba, je tam poměrně více věcí, možná vás to zaráží, je třeba si říkáte, proč bychom měli tohle vypouštět, to je přece potřeba a možná máte pravdu, on je to skutečně věc názoru. Ale zase, určitě není problém učit příslovečné určení, to samozřejmě se s tím počítá. Ale zase otázka stojí jinak, praktická, je třeba na těch učilištích nebo podobně učit některé ty konkrétní okolnosti typu prostředek, zřetel, účel a přípustka. Myslíme si, že není. Pak jsme dost řešili otázku třeba i doplňků. Určitě patří do skladby spisovné češtiny, ale když se myslíme, co to je doplněk, jak vlastně jak je chápán. A když si vzpomeneme na vysokou školu, tak zjistíme, že mnozí odborníci lingvisté se přou o konkrétní příklady, zda to je nebo není doplněk a není to věc jenom doplňků. Takže tímto naznačují to, že některé věci jsou nejednoznačné, protože čeština je jazyk velice složitý a mimo jiné třeba díky českému slovosledu právě ta klasická mechanická skladba neexistuje všude tak, jak by měla. Takže třeba s tím doplňkem to není vždy úplně jednoduché a je otázka, proč jako tím žákům vždy komplikovat život. Zase říkám, na gymnáziu prosím, není asi problém, že? Ale pak máme další typy škol. Podle mě, abych doplněk třeba nemusel ani známkovat, ale to je čistě můj osobní názor, s kterým nemusíte souhlasit. A pak jsou tady ty další jevy, které vidíme, nebudem to všechno teď číst. Pak tady mám jeden slide, který se týká specifických poruch učení. Samozřejmě je to velká změna oproti situaci před rokem 1990. Této problematice se věnuje v posledních 20 letech a více velký prostor. Pokud vím, tak zejména tedy v oblasti základních škol prvního stupně, druhého stupně, ale pokračuje to i na střední školy. Tady mám některé příklady publikací. A vím, že jsou publikace tady dole v tom odstavci, které se zaměřují například už na konkrétní typy těch specifických poruch. Takže například, když tady máme nějakého třeba studenta, který má ty poruchy, tak můžeme sáhnout těmto třeba cvičebnicím, učebnicím, abychom zase byli v kontaktu s těmi problémy, abychom mu rozuměli a pomohli mu třeba jednoduše s tím a s tím. Takže to je jen taková věc, která je dneska velmi důležitá, protože víte, že samozřejmě když dříve někdo měl problémy s pravopisem, tak se mu v podstatě automaticky zhoršovala známka z češtiny, což dneska už jako není tak úplně pravda. A teď se na chviličku dostaneme do oblasti literární výchovy. Tady v této, teď budu vycházet ze studie kolegy Petra Koupka, ale obecně můžeme si říct, že teď nastává otázka, že prostě jak učit literární výchovu. Víte, že jsou různé názory zase, co se dá třeba brát jinak, jak řešit otázku textu, jak vyžadovat faktografii. Takže ta diskuse už probíhá dlouhodobě a Koubek tady uvádí, že pamětně si vybavit v testu nebo u zkoušky určité množství autorů, letopočtů, názvů děl, literárních směrů a i hodnocení, to všechno je to, co se vlastně vyžaduje. Jo, kromě toho samozřejmě jsou další a další věci, které jsou taky podstatné, to znamená samotná práce s textem, čtení a interpretace a sdílení zážitků. Na to se právě dnes klade veliký důraz. A ta didaktika se daleko více ohlíží, ta současná, více na proces utváření a přetváření té znalosti, aktivní činnosti a soustavnou poznávací snahu toho subjektu, poznat věc tak, aby byla sdělitelná a sdílená s ostatními. Zase to je poměrně složitě formulováno, ale je to tak. Jednoduše řečeno, jde tedy o to, aby skutečně ti žáci, studenti byli schopni přečíst dílo a umět se podělit o ten zážitek, což samozřejmě děláme v praxi jakoby všichni, ale dá se to dělat různými metodami, různými způsoby a tak dále. Tady myslím, že si rozumíme. Podíváme se dál.
Tady zase budu parafrázovat nebo citovat studii Petra Koubka. Vlastně tady jde o to, že od předávání těch hotových jakoby informací, které jedince prakticky ale neformují, má to vyučování, to moderní a učení literární výchovy vést přes prožitek. Prožitek první osoby, která jakoby prostupuje těmi texty a hledá ten smysl, aby pochopil člověk význam toho třeba básničky nebo význam nějaké povídky nebo úryvku a podobně a byl schopen to zase sdílet, komunikovat, mluvit o tom a rozumět tomu. Samozřejmě je to věc vývoje. Na střední škole už se v tomto smyslu pracuje samozřejmě už s pokročilým, vybaveným čtenářem, když to srovnáme třeba s žákem 7. třídy, po případě žákem 3. ročníku základní školy. Je to rozdíl. A pak tady ještě je ta úvaha, vlastně ten model v tom expresivním pojetí literární výchovy četba, tvorba, znalost. Vlastně ústředním pohybem je ta tvořivá síla poznávání textů a pak je tam ta jakoby interakce toho subjektu, toho, kdo to čte, s tím, co on poznává. Takže vlastně díky tomu, že čteme, ať už je to literatura, řekněme třeba naučná, ale i samozřejmě beletrie, zejména beletrie v tomto smyslu, tak my jsme schopni díky té četbě beletrie vlastně vnímat lépe svět a lépe mu rozumět. Zase budu citovat ze studie Petra Koubka. V literární výchově v České republice i na Slovensku stále převažuje ta víceméně transmisivní výuka literatury, která je zaměřená zejména ty výklady o díle. Výklady o díle. Že to děláme všichni asi ve výuce, ale měli bychom jít ještě dál a hlouběji. Uvádí se, že ta tvořivá práce s tím dílem, ta tvořivá skutečně, je přesunována na okraj. A výsledkem je to, cituji, že žáci jsou pak schopni v tom textu najít ty básnické figury, nebo parafrázují, to znamená, najde tam metaforu, najde tam metonymy a podobně, personifikace výborně, ale potom už to nedokážou propojit s tím smyslem té básně. Někdy to uniká. Někteří žáci to v pohodě zvládají, určitě studenti bez problémů, ale není to zdaleka jednoduché a má to své příčiny, které jsme tady už víceméně naznačili. Teď vám jenom ve stručnosti představím SWOT analýzu, jako jsem o ní mluvil v úvodu, jenom vás trošku ještě se přiblížíme k tomu časovému. Máme zhruba za sebou nějakých 35 minut, já ještě tak 15 minut budu mluvit a potom na závěr si můžete připravit nějaké otázky. Máme na to 10, po případě klidně 15 minut. Pokud budete mít nějaké otázky, můžete je napsat, já je budu číst a pokusím se k ním vyjádřit. Teď vám tady ještě s dovolením zpřístupním tu další anketu, na kterou se můžete podívat. Tady tu anketu máte už vlastně, máte tady vyjádřit svůj názor na škále 1 až 10. Takže týká se to práce s aktuálními texty. Takže zkuste se na to podívat a pokud máte zájem, můžete hned online anketu vyplňovat. Já tady právě vidím, kdo kolik lidí se toho účastní a jak odpovídá. Takže budu rád za vaše názory. A pokud je o tu SWOT analýzu, tak to projedeme trošku zkráceně, nebudu číst všechny body. Součástí SWOT analýzy jsou silné stránky, slabé stránky, příležitosti a hrozby daného tématu. Naším tématem je kurikulum, takže my jsme analyzovali to stávající a budoucí kurikulum. A pokud o ty silné stránky, tak určitě, když vyjdeme z toho, že tu reformu z velké části připravují ti autoři, kteří se podívali už na revizi z roku 2005, 2008 a tak dále, tak jsou tady ty zkušenosti těch autorů. Jsou tady ty výsledky analýz, seznamujeme se s těmi odbornými pracemi a tak dále. Pak bych tady viděl jako plus i to, že se snažíme více podpořit formativní hodnocení, k tomu se ještě dostaneme, a například, že také ty projekty, které vznikají stále a jsou, se mohou více zaměřit na sjednocení určité metodické podpory, což se už děje, protože už jsou některé konkrétní věci v přípravě. Pak máme tady ty slabé stránky, takže my jsme se podívali i na to, co vlastně je slabina, co si myslíme, že je slabina nebo může být slabina. Jednak to jsou například to, že jednak nemůžeme předpokládat nebo počítat s tím, že víme, jak se zachová společnost, jak reaguje společnost. Společnost se vyvíjí a
může dojít nějaké společenské změně. To je víceméně tato oblast, nebo jsou různé názory společnosti na třeba na vzdělávací proces, to trošku přeskočím. Jsou to ale také třeba vysoké počty žáků, nebo je to otázka učebnic, je to otázka třeba kariérního řádu pro učitele a další a další. Pak dole tady ten odstavec, který vidíte, tak ten samozřejmě velmi významný. Ta implementace, popřípadě neimplementace těch moderních forem a metod. Podíváme se na ty příležitosti, takže tady vidíme to, co považujeme za šanci. V čem nám vlastně může ta revize, reforma pomoci? Jsou to obecné jevy, ale určitě, když se na to podíváme, tak jsou to věci, po kterých většina z nás asi volá. Tady jenom zmíním pár bodů. Například je to posílení té komunikační výchovy. My chceme, aby naši absolventi byli dobře vybaveni do praxe. Už nepotřebujeme, aby byli schopni vyjmenovat spoustu třeba nějakých děl, ale prostě nechceme, aby to bylo samoučelné. Chceme, aby uměli komunikovat, aby dokázali prodat svoje schopnosti v praxi. Je tady třeba otázka té implementace digitálního vzdělávání. To je velmi důležité, protože asi mi dáte za pravdu, že dnešní doba už se bez moderních technologií nemůže obejít a žáci, studenti s tím běžně pracují a ty technologie přirozeně pronikají do dalších oblastí, tedy do různých například školních předmětů, což je běžné, ale i do oblasti reálného života. A když se podíváte třeba, že požadavek je zajistit další vzdělávání učitelů, aby byli zaměření teda na moderní metody, formy a práce, tak to se z části děje, ale víte sami, že to je poměrně složité v praxi, tak určitě se budeme snažit o to, aby učitelé byli nadále seznamováni, aby měli prostor seznamovat se s těmi metodami, formami, které je zajímají, které mohou využít a aby je mohli skutečně funkčně používat v praxi. Teď hrozby. Co může být riziko, nebo co jsou hrozby? Tak samozřejmě víme všichni, že nezdaleka každý je ochotný ke změnám a někdo třeba bude tvrdit, že tahle revize další zase je zbytečná, že to možná je něco zase nějaký další pokus a tak dále. Nebo zase jsou učitelé, kteří to v dobré víře třeba hodně, například v našem předmětu apelují hodně na třeba na gramatickou složku českého jazyka. A nedá se jim to zazlívat, nicméně je to už, dá se říct, překonané pojetí. Někdo učí literární výchovu 30-40 let a má problém s tím se trošku přeorientovat. I to se může stát. Naopak znám vyučující, kteří jsou zase už téměř v důchodovém věku a bez problémů reagují na ty moderní požadavky a baví je to, jsou schopni inovovat ty svoje přístupy, připravují si hodiny, ne, není to stereotypní a tak dále. Pak je tady například ta věc, a to se týká spíše té základní školy, preference, řekněme, těch známek pravopisů a podobně. Pak se na chvilku pozastavím tedy u toho sumativního a formativního hodnocení. Víte, že v těch dřívějších dobách převažovalo zejména to hodnocení sumativní. Dnes se klade důraz na hodnocení formativní v tom smyslu, že nechceme zavrhovat to sumativní, ale aby to bylo v nějakém přirozeném souladu, oba tyto způsoby hodnocení. Každý má svoje výhody, nevýhody. Je dobré ty metody obě propojovat a důležitá poznámka je to, že chceme, aby ten žák, student byl více zapojen do toho procesu hodnocení, aby byl schopen ohodnotit třeba nejen své spolužáky, ale i svoji vlastní práci, svůj vlastní výstup, výsledek, aby si byl vlastně postupně, aby si budoval tuhletu schopnost, kompetenci, což vlastně v praxi probíhá, když třeba hodnotíme mluvní cvičení, jo, žáci často hodnotí nebo recitaci a jinými způsoby. Jsou různá portfolia, prezentace a dochází k tomu hodnocení. Tak, tady mám nějaký výběr, ale už nás trošku tlačí čas. Mám tady to portfolio a další věci. Jsou to některé principy tady toho formativního hodnocení. A pak tady mám věc, která vás možná bude zajímat. Už to budou konkrétní věci, které se týkají toho, jak se změní ty požadované výsledky, popřípadě dříve výstupy. Nově bude, zatím to je takhle koncipováno na základních školách, pravděpodobně to bude podobné i na středních školách. Náš předmět, který má
de facto složky, tak je rozčleněn pracovně do 5 obsahových okruhů, které tady vidíte před sebou, ale nám v žádném případě nejde o to, o nějakou parcelaci, a naopak je požadavek, abychom víceméně hodně prolínali, aby se prolínaly ty složky, jak se to už daří v některých učebnicích, aby tedy učitel nešel do výuky pouze, že má dneska sloh, aby to byl jen ten sloh. Chceme, aby to bylo propojené, aby učitel třeba jazyka funkčně využíval ukázek z literatury, propojil nějaké gramatické úkoly s oblastí komunikace, respektive lépe řečeno, založil to na komunikaci a přecházel pak té gramatice. Pak je tady zmínka o těch redukcích, o tom už jsem mluvil, a přesuneme se dál. Teď už se dostaneme k těm očekávaným výsledkům, tedy dříve výstupům. To nás bude asi zajímat, protože vlastně my v hodinách při své školní práci vlastně sledujeme to, jak žáci naplňují určité výsledky, výstupy. To je tedy co mají vlastně umět zvládat. My si myslíme, domníváme se, a tak to určitě bude, že na středních školách, už jsem to říkal, nebudou ty změny v těch výsledcích, výstupech tak výrazné, jako je tomu na základních školách. Musím zdůraznit, že dnes se klade důraz, zejména v tom evropském kontextu, na gramotnosti povaze těch výstupů. To znamená, je požadavek, aby ti, jak už jsem naznačil, aby ti absolventi škol přicházeli do života připraveni, aby to nebyly skutečně znalosti pro znalosti, ale aby byly prakticky využitelné. Zase na chviličku se dostáváme k anketě. Já teďka pustím tu anketu třetí, která se týká tématu, které už jsme tady zmínili. No, já to tady nechám, počkejte, to má tady někdo odpověď, pardon. Jo, už to pouštím. Takže ano, tady máte tu třetí anketu. Máte vlastně ohodnotit sebe na škále 1 až 10, do jaké míry využíváte to sumativní nebo formativní hodnocení. Takže můžete se k tomu vyjádřit, pokud máte zájem. Ano, takže to je třetí, poslední anketa. A my se dostaneme ještě k těm očekávaným výsledkům, to je podstatné. Takže kromě toho, že mají tu gramotnostní povahu nově, tak jsou tedy, budou víceméně formulovány trošku nově, budou tam inovace, některé změny. Některé budou formulovány zcela nově, některé budou upraveny, některé zůstávají. Ale co je tam nově, tak jsou to konkretizace. Je to, co za chviličku uvidíte, to znamená, my se snažíme vyučujícím přiblížit, co vlastně se tím výstupem myslí konkrétně, když to řeknu zjednodušeně. A samozřejmě bude zohledněno to, co už je, co probíhá už i v tom předchozím RVP, tedy určitě chceme, aby byl rozdíl tedy v náročnosti mezi obory, tedy mezi typy škol, pardon, mezi gymnázií a mezi maturitními a nematuritními obory. A k tomu, k těm očekávaným výsledkům učení. Já tady mám tedy už některé konkrétní příklady. To tučně vyznačené je ten očekávaný výsledek učení, tedy ten výstup, a to pod tím ty odrážky, to jsou tedy ty konkretizace. Tak nebudu to číst, můžete se podívat a můžete sami usoudit, do jaké míry ta konkretizace přibližuje vlastně ten samotný výstup, který je formulován obecněji, a ty konkretizace skutečně jsou už víceméně návodné. Tady jen pro zajímavost, formulace těch výstupů je vázána určitými pravidly, například, že nám musí být na prvním místě sloveso, že musí být v dokonavém vidu, což ne vždy úplně ideálně je možné, ale snažíme se to dodržovat, takže to je taková technická poznámka. Ukážu vám ještě další výstup. Takže tento výstup je vlastně z oblasti mluvených projevů. Tento výstup se týká vlastně syntaktických znalostí, ale jak vidíte, už je směrován vlastně zase k té komunikaci, k tomu dorozumívání. Víceméně tento výstup je ale v podstatě úplně stejný, jako byl. Tady není nějaká inovace, je on drobná. A vidíme tady ty konkrétní, už tedy to tam nebylo, když se podíváme níže, ty konkretizace. A mám tady zase ještě nějaký výstup z literární výchovy,
vidíme ho tady, vytváří autentická literární díla, tvořivě transformuje, promýšlí a variuje literární texty různých druhů a žánrů. To je takový model. A máme tady vlastně i ty konkretizace. V některých případech to můžeme samozřejmě různě chápat, nebo můžeme to i třeba zpochybňovat, říkat si, jo, tak není to moc náročné, nebo není to málo. To už je věc názoru, ale jo, pro vaši informaci, ty očekávané výstupy pro základní školu byly připravovány v pracovní skupině, kde bylo 15 zhruba členů. Byli to učitelé základních škol prvního i druhého stupně, byli tam ale už i učitelé středních škol a byli tam odborníci didaktikové z vysokých škol. Takže to určitě není děláno nějak od zeleného stolu. Drtivá většina těch autorů jsou učitelé, nebo lidé, kteří učili určitě delší dobu než nějaký rok nebo dva. Takže vycházelo to z takové diskuse, samozřejmě tam byl nějaký návrh a podobně, pak se s tím pracovalo a dospělo se k určitému tvaru. Tak, budeme se chvílit k závěru. Máme tady ještě další ukázku. To se týká tedy výstupu právě z využívání těch informačních technologií, řekněme v našem předmětu, v našem vzdělávacím oboru. Takže je tady ten výsledek, pořizuje z textu výpisky, zpracovává výtahy, konspekty a tak dále a využívá tedy těch různých informačních zdrojů. To bylo prakticky stejné v předcházejícím RVP, ale vidíme tady tu úpravu. Tady pod tím je ta úprava, která už tedy akcentuje ty modernější požadavky. Nebudu všechno číst. A pak jsou tady konkretizace. Když je vidíme, tak zase je tam důraz na tu práci s textem, vyhledáváním informací a zejména tedy na té elektronické bázi, kterou žáci víceméně bez problémů zvládají a baví je to většinou, takže je to i atraktivní forma pracovat s těmito médií. A tady je další ještě jeden ten výstup, vlastně zapojí se do diskuse, včetně online diskusních fór, řídí, vyslechne názor a tak dále. A jsou tady znovu ty konkretizace. Takže to je ode mě zatím všechno. Já vám tímto děkuji za pozornost, ale teď ještě nekončí ten webinář, jak už jsem říkal na začátku, teď máte čas a prostor, pokud vás to zajímá, nebo chcete se na něco zeptat, cokoliv k tomuto tématu, pokud budu vědět nebo schopen, pokud budu schopen, tak vám rád na ty dotazy odpovím. Jak jsem říkal, samozřejmě spousta věcí je věcí názorů. Tady ještě jsou uvedeny ty kontakty. Je tady moje mailová adresa, na kterou se můžete klidně obrátit. Je tady i internetová stránka Národního pedagogického institutu České republiky, kde se můžete například podívat na různé materiály. Je tam spousta věcí, věřím, že mnohé z toho by vás mohlo zajímat. Například náš ústav zpracovává i portál RVP a tak dále. A tak dále. Takže prozatím děkuji a podívám se, zda už někteří z vás jste vstoupili do diskuse, zda můžeme už něco číst nebo můžeme odpovídat potom na otázky. Tak, už tady čtu první dotaz. Mohl byste se podělit o váš názor na současnou podobu didaktického testu? Jaký má smysl a o čem vypovídá? Ano, tak to je zcela aktuální otázka. Já shodou okolností jsem členem té nezávislé odborné komise při ministerstvu školství, takže mám vlastně popisu práce ten didaktický test i hodnotit, což vlastně vychází samozřejmě z určitých kritérií, která dostávám. Takže podle mého názoru to samozřejmě není jednoznačné, je to věc názorů, ale pokud to řeknu trošku šířeji, tak pokud srovnám ten didaktický test současný, respektive 2-3 poslední ročníky a ty testy didaktické třeba s těmi, co byly před 4-5 lety a podobně, tak si myslím, že ten text dospěl, že ty testy tedy dospěly k určité vyváženosti, pokud jde o rozložení těch částí. To znamená, máme tam část věnovanou třeba práci s textem, část věnovanou třeba hledání informací, interpretace textů, popřípadě tam je gramatika, máme tam úkoly z pravopisu, skladby, tvarosloví a tak dále, tak dále. Nebudu všechno jmenovat. Tak tyto věci jsme taky hodnotili, zohledňovali. Potom další otázka je, vy se ptáte, jaký má smysl, o čem vlastně vypovídá. Já si vím, kam míříte. Samozřejmě víme, že jsou země, kde funguje princip vlastně jinak, že
ten test je současně třeba i základem pro přijetí na vysokou školu. To u nás není. Jsou různé přístupy. Takže dívat se na to, ten smysl tady asi víme, jaký obecně smysl je. Samozřejmě pokud na to máte jiný názor, nebo pokud s tím třeba nesouhlasíte, něco se vám tam konkrétně nelíbí, určitě je to váš názor. A já taky tam mám samozřejmě spoustu některých drobných výhrad, které bych tomu vytkl a musím to tam vytýkat, protože dělám ty rozbory, dělám ty analýzy. Ale jak jsem už říkal na začátku, třeba nemyslím si, že by ten test například byl třeba příliš náročný. Samozřejmě se stane, že tam nějaká chyba se objeví, jo. Známe tam nějaký ten frazem, bylo to z Čapka, nebylo to z Čapka a tak dále. A to už jsou skutečně detaily, to se může stát i při tom, když to dělá tým 4, 8, 10, 12 odborníků, kteří se tím zabývají dlouhé hodiny a desítky a stovky hodin tomu věnují té přípravě. A tak bych to zhruba zatím shrnul. Pokud by vás ta odpověď neuspokojila, tak se klidně ještě můžete ptát dál. Děkuji za ten dotaz. Pak je tady další konkrétní otázka důležitá. Kdy se dočkáme změn? Takže ty změny, je to tak, že my známe v podstatě přesná data těch změn, pokud je o základní školu, ale na střední škole to ještě úplně nemůžu jako závazně tady říct nahlas. Jo? Naznačuji tím to, že ministerstvo vlastně už taky ty termíny posunovalo. Takže já nebudu říkat závazný rok, nebo datum 1. září tehdy a tehdy, protože se to může posunout dál. Můj odhad je třeba 2024-5 spíš, bych to tak viděl, že to přijde ty revize. Pro vaši informaci, na základních školách to bude tak, že 1. září 2020 přijde revize předmětu informatika, ale víceméně pilotně. Rok 2021 už bude ta informatika revidována plošně, tedy běžně, a na to naváží pak ty revize tří dalších oblastí, tedy matematiky, českého jazyka, literatury a cizích jazyků. A pak budou teprve následovat další, takže on to nebude takový skok, jak to bylo v tom roce 2005 nebo 2008, ty revize budou vlastně spouštěny postupně po oborech. Jak to bude na středních školách, to uvidíme. Nemůžu fakt říct závažné datum, omlouvám se. A pak máme další dotaz. Požadavky k didaktickým testům, pardon, špatně vidím, jsou nastaveny tak, že se dají na střední odborné škole těžko zvládnout. Dotace 2-3 hodiny týdně. S tímto já souhlasím, paní kolegyně. S tímto já naprosto souhlasím, protože zase, když vezmu potaz to, tu dotaci, určitě máte pravdu, tady s vámi souhlasím. A zase je to otázka koncepce, koncepční. Já bohužel nemůžu tady nějak o ničem nerozhoduju, ale já si taky osobně myslím to, můj názor je ten, možná s tím zase nemusí souhlasit nikdo jiný, můj názor je ten, že by skutečně se asi mělo uvažovat významně o tom, aby ta maturita nebyla společná. To je můj názor, ale je to komplikovaná otázka. Vím, že jsou argumenty pro i proti. Takže tu další otázku už jsem víceméně zodpověděl, kdy bude platit nový RVP. Pak je tady další dotaz, přečtu ho. Vy znáte podkladové studie, ano. Chci se jen zeptat, zda se změnami RVP budou určitě, vás ubezpečím, dojde i ke změně způsobu, hlavně obsahu ověřování výsledků vzdělávání, ano, určitě. Pokud je o ty přijímací zkoušky a maturitní zkoušky, to je podstatná otázka. Zase tady musím zdůraznit, že je to ta otázka pro Ministerstvo školství konkrétně, protože to jsou koncepční otázky, na kterých my se jako tvůrci, který já třeba například konkrétně nepodílím, ale přesně vlastně to, co tady vy máte v té otázce, to naprosto kvituju a vím, k čemu míříte. Píšete tady ještě dál, že správně píšete, že ta maturitní zkouška skutečně zatím příliš nereflektuje ten čtenářský zážitek, schopnost popisu textu a tak dále a tak dále. Rovněž vyhledávání chyb v textu, který máme zároveň rozumět, nepřijde zcela funkční. Odpovídá to však požadavkům katalogu, přesně máte pravdu. A vy píšete dál, že v tom nevidíte chybu Cermatu, ale spíš v tom, že obsah maturity byl definován a redefinován s ohledem na starou náplň obsahu učiva. Teď se ptáte, zda uvažuje se tedy i o změnách katalogu požadavků. Takže to je velice podstatná otázka, fundovaná. Děkuji za tu otázku, pane kolego. A zase jenom doplním, že
My tedy pracujeme v souladu, nebo dost často máme různé pracovní skupiny na bázi ministerstva, ne dost často, pardon, tedy například, když jde o přijímací zkoušky nebo maturity, kdy vlastně se setkáváme s kolegy z CERMATu. Ale tady musím říct, že přece jenom jsou tady určité takové už třecí plochy, které jsou problematické, pokud to říkám srozumitelně, teď se vyjadřuju poněkud diplomaticky, ale myslím, že je to srozumitelné, ale do budoucna určitě je potřeba a v této fázi revizí určitě ta jednání proběhnou tak, aby se to skutečně dostalo do určitého souladu. Jak to bude, nemůžu teď říct, protože ta jednání ještě nejsou tam, kde bychom je chtěli mít a kam tedy dospějí, doufejme. Ale nevím, nemůžu na 100% říct, jestli v této věci můžeme být úplně jednoznačně optimističtí, uvidíme. Uvidíme, k čemu se dospěje, ale z toho, co vy tady píšete, vidím, že vy se nad tím skutečně podrobně zamýšlíte a já prakticky naprosto se vším, co tady uvádíte, souhlasím. Tedy já osobně, samozřejmě ne každý s tím souhlasí, musí, ale vidím, že to, co vy tady máte uvedeno, tak by to skutečně mělo vypadat a věřme tomu, že k těm změnám dojde. Přečtu další dotaz a už se asi budeme chvíli k závěru z časových důvodů. Je tady dotaz. Jo, tady píše paní kolegyně, že pro gymnázia je ten didaktický test češtiny naopak velice jednoduchý. Vy píšete, že jsou schopni ho zvládnout žáci druhoročníku a teď otázka, nebylo by řešení, píšete, v návaznosti na změny kurikula pro gymnázie vyčlenit vyšší úroveň obtížnosti, když to bylo v plánu, ze kterého se ustoupilo. Ano, tak dotaz rozumím. Zase lze souhlasit s tím, že pro studenty gymnázia, pro některé tedy určitě je ten test už snadnější mnohem, než tedy pro třeba žáky z učilišti nebo podobně. Ale zase je to otázka, je to věc otázky. Tady bych tak úplně 100% si jistý nebyl, protože my jsme se seznamovali vlastně s těmi výsledky. Jako měli jsme tam srovnání, z těch analýz vyplynulo jednoznačně, že prakticky ve všech těch srovnatelných úlohách jsou studenti gymnázií úspěšnější, to je jasné. Ale zase v některých oblastech to bylo zřetelné, hodně výrazné procento, v některých oblastech to bylo už poměrně zanedbatelné procento. To je jen tak pro informaci. Takže tyhle věci se srovnávají, srovnáváme je. A zase říkám, tato varianta, kterou vy tady, o které mluvíte, by taky byla možná, ale zase je to věc jednání. Tady v této věci vůbec nemůžu teď nijak odpovědět. Uvidíme, k čemu se dojde. Není vyloučené tedy, že se podoba didaktického testu obecně maturit ještě bude měnit. Víte, k čemu teď došlo v rámci tady té infekce koronaviru. Někdy se sáhne po nějakém improvizovaném řešení. Jo, ale to je věc výjimečná. Takže ono do budoucna není vyloučené, že dojde k určitým změnám. Sledujeme i různé samozřejmě panelové diskuse, názory odborníků, ředitelů škol a tak dále, tak dále. Takže je to věc dalšího a dalšího vývoje. Tak, vážení a milí kolegové, milé kolegyně, já vám děkuji za pozornost a pokud máte zájem, tak v dohledné době, to počátkem května, budu prezentovat ještě v tom webináři pro střední školy, je to zvlášť pro gymnázia a pro střední odborné školy a učiliště, problematiku referenčních úloh, které slouží jako podpůrný. Bude to ta vlastně ta podpůrná část toho RVP, co tam můžeme očekávat a zaměřím se právě na ty referenční úlohy. Tak tedy já vám pro dnešek děkuji za pozornost a přeji pěkný večer.